Nacházíme se v Kouřimi v části Molitorov, kde právě stojíme před bývalým státním podnikem Strojobal. V tomto podniku v minulosti docházelo k opakované kontaminaci spodních vod chlorovanými uhlovodíky. Z důvodu ochrany vodních zdrojů pro město Kouřim byl zpracován projekt sanace v částce řádově 60 milionů korun, kdy Středočeský kraj přispěje 10 miliony. A zbytek bude dofinancován ve spolupráci s Státním fondem životního prostředí.